Zdravím vás. Dneska jsme v Přeměřicích nad Jizerou a tady pro vás máme jeden opravdu veliký dům k rekonstrukci. S dispozicí 6+2 a podlahovou plochou přes 300 m2 vás tento dům nebude omezovat při plánování rekonstrukce, která mu vdechne nový život. A začít s ní můžete klidně hned, protože je nemovitost kompletně vyklizená. Dům byl koncipován jako dvougenerační, ale může bez problému fungovat i jako prostorný domov pro početnou rodinu. Je připojený na kanalizaci, vodu dodává vlastní vrtaná studna a topí se zde kotlem na uhlí. Přízemí i první patro jsou obytná podlaží a využití jednotlivých místností je na vás. Budou v patře dětské pokoje, aby měli děti své království a vy soukromý prostor v přízemí? Nebo si naopak z prvního patra uděláte soukromý byt a dole v přízemí budou kanceláře a provozovna? Bonusem je velkorysá půda, kterou lze využít podle vašich představ. Celý dům je navíc kompletně podsklepený a suterén vybízí k drobnému podnikání, výrobě anebo koníčkům. A zahrada? Se svými 800 metry je veliká tak akorát, abyste měli dostatek prostoru pro pěstování vlastní zeleniny a dětem i tak nechybělo místo na trampolínu a bazén. Přeměřice jsou svojí strategickou polohou mezi Mladou Boleslaví a Černým Mostem perfektní volbou pro ty, kteří už mají dost uspěchaného města a chtějí si užít klid na venkově. Základní občanskou vybavenost, jako jsou pošta, potraviny a mateřská i základní škola, navíc najdete přímo v obci. Tak co, už se vidíte ve svém novém domově? Zavolejte mi a domluvíme podrobnosti. Na viděnou v Přeměřicích.